Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravím vás od krásné rusalky srdíčkové. Kočičky se aktivují, když tady teta přijde, protože si myslí, že dostanou papání. Ono ve většině případů ano, ale teď teta přišla natáčet a krásná, nádherná rusalka srdíčková se schovala tady do ne boudičky, ale do takového krásného odpočívadýlka dřevěného. Je to krásná kočička, nádherná královnička, starší kočička, která pochází z Kladenska. Tam byla krmená moc hodnou tetou krmičkou a přišla opravdu v dezolátním stavu. V současné době samozřejmě ji musíme kontrolovat. Je to kočička, která má zdravotní potíže, už nějaké ty neduhy, zkrátka dobře na starší kolínka tam jsou. A má počínající onemocnění HCM, srdíčka, má v podstatě měla velké problémy, když jsme ji měli na hospitalizaci, tak jsme řešili nálezy na plicích, vypadalo to tam divoce, měla rýmu, vyhublé tělíčko. Teď je to v takové, jako řekla bych, nejlepší možné kondici, má i jakoby ošklivé zoubky. Na ty se chystáme, tak nějak o tom mluvíme. Myslíme si, že už se nám krásně zakuletěla, ale stejně máme zkrátka dobře vždycky jakoby ohledně takových těch tématů u starších kočiček, co řešit, protože když ty zoubky neuděláte, se dá to potom kočičkám na ledviny, začnou slintat, mít potíže a tak dále. Když to uspěcháte, když přijde starší zvířátko, je na hospitalizaci, v době, kdy je na hospitalizaci, taky to není úplně dobře. Některá kočička hold potřebuje další čas. Rusalka je úžasná, krásná princezna, daří se jí dobře, velmi vás všechny zdraví a mějte se krásně a my se zase ozveme s novinkami, to je jasná zpráva, jasná věc. Naschledanou.